ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu u dalšího pokračování Conan Exiles. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Půjčovna virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr4u.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Tak od minula jsem tady, já jenom nasbíral nějaký suroviny. Udělal jsem tady campfire s masíčkem. Což znamená, že už máme nějaký žrádlo, jelikož jak jsem tady běhal, tak jsem... Tak jak si vyhladověl. Podařilo se mi opravit kompletní nahrávání, takže by to teďka mělo vypadat už hladce, nemělo by se nám to sekat a mělo by to fungovat hezky. Zároveň nám funguje den a noc, jo, takže už normálně budeme mít i noc, budeme tu mít i tmu. Je docela zrychlena, uvidíme, jestli ji pak dám třeba do normálu, ale říkám, v noci tady jde fakt úplný hovno vidět. Nabral jsem nějaký materiály, udělal jsem nějaký twiny, byl jsem na vycraft nějaký plant fibry a to, do čeho se mi dneska vrhneme, je tady vžurný blacksmith. Já nám ho rovnou aktivuju, to znamená kovářství, ale zároveň mám nějaký atributy, protože jsem dole fightil s krokoušema, takže mě to trošičku nalevlilo. My samozřejmě všechno jdeme rvát do gridu. Do gridu. Teďka jsme dostali bodík Tenacity, což increasuje náš armor o 40 a staminu o 20, což znamená, že pasivně máme teďka armor už 85, ne 45 jako předtím, což je paráda, nebudem dostávat taky pecky od nich. A zároveň máme staminu na 140. A jdem investovat dál, což znamená, že to nám vyboostí staminu na 152. Nádherná práce. A jdem pracovat na tom. Unlock the blacksmith knowledge. Takže půjdeme do knowledges, unlockneme DD, jo, to se strašně na hovno hledá tady v tom, takže já to vždycky udělám tak. Tady dáme blacksmith, krásná práce, unlockneme za dva pointíky, máme jich 115 ještě, takže pohoda. Place a furnace, jo, což znamená, že máme kladívko do ruky, podíváme se, tady máme furnace. A ono to po nás bude chtít i blacksmith bench. Co je casting table? Ne, statue supremacy of iron, black and shiny, co polished. To teďka nepotřebujeme, ale budeme potřebovat pak i blacksmith bench, ale na to potřebujeme už iron nějaký mít. Takže já tady dám shift L, ono nám to přehodí šutry do inventáře a máme tu krásnou první pícku. Já přemýšlím, kam jí kidnu. Asi zatím tady, jelikož to pak můžeme všechno jako popřeházet, kam budeme chtít. Tak to nemusíme řešit. Tak teďka máme harvestnout iron stone. Takže si zaběhneme tady pro iron, tamhle. Budeme doufat, že nás po cestě nic nepřepadne. Pak to bude chtít coal, takže ten si vezmeme po cestě zpátky. Nebudu ho brát jako první, protože by to znamenalo, že by se nám to nenačetlo. Jo, vy vlastně, když máte něco harvestnout, tak to musíte harvestnout v tu chvíli, kdy vám to ukazuje to journey. Ale vypadá to, že si tu aj zabojujem, protože tady toho opičáka budu muset zabít. Tak pojď. Jako nic mu neděláme, protože máme šutrovou zbraň a tady ti bocasové mají bílý bočička, jak se můžete podívat, takže jsou to takový mini bosové. Nebo ne mini bosové, prostě je to lepší mobka než obyčejná mobka. Ale já ani nevím, jestli tady vůbec tady tyhle potvory mají jako nějakou lehčí verzi sama sebe. Každopádně nám nevadí ho vůbec zabít, protože z něho padá iron. Když ho vytěžíte krumpáčem, takže nám dá další irony, kterými vlastně budeme potřebovat. Takže takhle si z něho natěžíme pěkně iron. To ale nebere jako iron ten, to musíme tady z tohohle. Bum, hotovo. Teďka to bude chtít coal, ale já než se vrhnu na coal, tak tady nabereme trošku toho želízka. Protože ho budeme potřebovat víc. A zároveň tady tohle můžeme vzít taky, jestli si nás nevšimne ten debílek tam nahoře. Všiml si nás ten debílek tam nahoře. Tak pojď, kámo.
Tak, pojď. No, tak to vyřešil rychle. No, ale vidíte, že tady nahoře je taky kemp, tam dál nepůjdu. Tam jsou jako další želízka, ale my toho máme dost. No, 535. Mám pocit, že ono to není jedna ku jedný, on je to myslím 3:1, nějak tak, nebo 2:1. Tak, hodíme se tady do gridu, dává nám to tady Endurance, což znamená, že naše stamina se o 25% rychleji regeneruje, anebo nám to zvedne armor o 1/5 naší kuret staminy. Já jelikož pojedu medium armor, protože pojedeme agility, tak já ani nechci tady tohle. Jako takhle, ono by nám to pomohlo vzhledem k buildu, který chceme, ale já chci mít mnohem rychlejší recovery. Vzal jsem si pochodeň. Mnohem větší recovery té staminy. Dobrý na noci je, takhle vypadá noc, jo, in-game. Když to zasnete, tak jak vidíte, tak třeba tady, když jsme na té poušti, tak jde vidět hezky. Jo, nějaký věci jdou vidět prostě pěkně, už ne tolik obrysy a tak. A hlavně ty světla jsou v noci úplně nádherný, ty kempy, jak je vidíte na dálku, to je prostě boží. Jo, na to, že je ta hra z roku 2018, tak je to docela záhul. Každopádně, jak vidíte, tak tady jde vidět kolikrát úplný hovco. Teďka už jak je větší noc, tak už jde zase vidět líp. Ale když jste třeba ve stínu, tak nevidíte vůbec nic. Takže já si tady vytáhnu pochodeň. Tu naštěstí můžete mít vždycky z jednoruční věcí v ruce zároveň. Takže můžete mít doma krumpáč, pochodeň v ruce a farmit, co potřebujete, jakýkoliv suroviny. Koulu si naberem, co to půjde. Snad na nás nezautočí tamhle ten vocas z toho kempu, no už po nás jde. A jakože je to Ayrshire, tak bude střílet. A to mě nezajímá. Tady se zvedá vítr, že? Au. Tak, už nám vychází sluníčko zpátky. Nice. Strašně hezký je, že v té hře fakt jako ten měsíc hází stín. Jo, kdybyste teďka, kdyby, já nevím, letěli, tak byste viděli, jak se odkrývá ta zem postupně. A stejně tak, když nějaký z mraků. Kámo, tak jo. Když to chceš, tak jo. Tak já tě dobiju jak psáno. Tady vidíte, že je to Dafari Ayrshire 1, jo, což znamená, že je to level 1 drak, takže kdybychom si ho teďka vzali, tak je to nejslabší drak, který ho si můžeme vzít. Tak, co u sebe máš? Já si vezmu od něj všechno, stejně tak ho vykucháme. Já zahodím, nezahodím nic. Jo, zahodím ten bone shield. Nezahodím nic. Proč bych zahazoval, když tady pak máme možnost odkrafťovat věci, neboli ničit. Tak, vezmem si tady, teďka máme smeltnout iron bar, tak vezmem si tady tohle. Shift L hodíme všechno do svých inventářů. Kam to patří, stejně tak jako tohle si teďka k sobě vezmem. Barvu hodíme do blbostí a už jsem si tady udělal ještě v offscreenu dvě truhličky. Kam budu právě hodit házet věci jako hovadinky na jídlo a healování. A pak vlastně nějaký armory a takový, co už třeba nebudeme používat. Tak open furnace, hodíme tam coal, železo, bam. Teď si vemte, že já mám crafting 10x zrychlenej, jo? 10x, což znamená, že normální crafting, který má status 1, já to mám na 0,1. Dívejte se, jak dlouho to trvá. Jo. Jak dlouho to sakra trvá. Jo, my si je musíme vzít i k sobě, aby se nám to splnilo. A teďka máme ten blacksmith bench, jo. Teď si vemte, že byste čekali na to. Jo, tohle chceme taky. Pardon. Já to tady zahodím do inventáře, to je lidský maso a to se nám bude v lejtu hodit. Každopádně teďka vememe prostě kladivo. A teď si vemte, jak dlouho bychom čekali. Jožuž. Já to tady mačkám špatný tlačítka. Kdybychom měli dělat blacksmith bench, máme jich mít 50. 44, já to ještě nemám. A toto mám 10x zrychlený. Což znamená, že tu dobu, co bychom prakticky do teď, dejme tomu, že teď cca jich je 50, že jo? Jo. Čekali, jak bychom čekali 10x díl, kdybych to neměl zrychlený, jo? V rámci, právě proto, co se týká let's playů, tak to zrychlený máme. Každopádně shift L a mělo by nám to povolit postavit, yes. Já si první craftící stationy dám tady pěkně do rožku. Tak.
Že mi to dovolí placenout, dovolí. Nice. Máme blacksmith bench, což nám dovoluje dělat dismantle into irons. Jo, my můžeme vlastně reinforcement vycraftit iron reinforcement a pak ho jde craftit zpátky. A máme tu spoustu zbraní železných. Unlock iron tool knowledge. Já teďka ještě nebudu dělat ty zbraně, protože my si chceme chceme to jít postupně, že jo? Iron tools, unlockneme. Craft an iron pick. Jo. Což budeme dělat tady. To se nám tady ten. Já chci jak sekiru, tak krumpáč, tak konečně sickle. Sickle! Oh yeah. A počkej. Když už jsem u toho, tak já bych si tady rád odemčel železnou dýčku. Což je tohle. Iron skinning knife, iron cleaver. Já jsem nikdy nepochopil, jaký je mezi něma rozdíl. Ono totiž myslím, že cleaver vám dává víc kostí, skinning knife vám dává víc kůže. Takže, ale to každopádně si ho unlocknu taky, protože chci kompletně svůj gear předělat do železního. Máme 103. No, takže to můžeme aspoň jít. Jo, já jsem zvyklý, jak se pletou ty survival hry. Každopádně jdem si udělat ten krumpáč, shift F. Krásná práce, tohle si hodíme semka, tohle si hodíme do inventáře a máme železný krumpáč. Oh je, yeah, konečně jsme u železných věcí. A máme hotový blacksmith. Takže si klejmneme revardu, to je weapon repair kit. To je právě něco, co nebudu házet semka, protože tohle je jako takový různý bordel, ale semka. Ty repair kity a takový. Tak. Co máme dalšího? Do čeho bychom se mohli tak nějak jako vrhnout? Steelsmith? Do steelu se ještě teďka vrhat nechci. Ale mohli bychom něco na fightění, co? Třeba archera, protože bych chtěl look, což znamená, že unlock the archer knowledge. Takže si unlockneme knowledge archer. Yes. Tak a teď si dáme žarny a dáme si tohle žarny. Tak. Já se tady zároveň s prominutím, když to půjde, vycraftím sickle. Děkuji. Když mi to povolí, nice, máme dost. Což znamená, že můžu nahradit tohle za toto. Tohle hodím sem, konečně budeme mít plný inventář. Tuhle si hodím sem, protože semka přijde luk za chviličku. A co budeme mít i na kudličku? Jo, už máme i na kudličku. Takže krásná práce, nahradíme i kudlu. Jsme v železu. Teda až na zbraň. Ještě zbraň vlastně. My nemáme zbraň. Ale já si chci odemčít, protože tady jsou katany. Jo, tady máte nějaký katany. Ale já si chci odemčít takovou jednu jinou katanu. Teda myslím, že to bylo. A nebylo to u Warriora. Ale když si dáme fighty a dáme si, my jsme tady, tak tady je katana. Yes. Tudle chcem. To je důvod, proč půjdeme pěkně do toho. Doufám, že tady pak bude i steel verze té katany. To by bylo docela fajn. Protože tady máte jako iron, pak steel two-handed sword, steel spear, ancient. Vypadá to, že pak budeme do normálního swordu. Ale teďka budeme hrát s železnou katanou. Tak co potřebujeme pro naši železnou katanu, pěkně prosím. Kde pak ji máme? Tady je? Jo, tady je. To bychom měli mít? Máme! Oh yes! Což je upgrade i naší zbraně. Pěkně na katanu. A tohle je něco, co se mi na té hře strašně líbí. Jakým způsobem to nosí, jakým způsobem s tím bojuje. Oh shit, a ty těžký údery. Oho, dává to bleed. A když si udáte bokem, tak on ji nosí takhle u pasu. To je úplně boží. Craft hunting bow. To se dělá v inventáři. Takže si vycraftíme hunting bow. Jo, já si tady rovnou odložím, ne sem, semka si odložím tenhle mečík. Tak. Craft arrows. To je toto.
Tak si vycraftíme 10 šípů. Tak jich udělám 20 pro jistotu. Hodíme tady takhle dolů. Šupneme si takhle na luk. Tak. Power shot an enemy. Tak pojď. Power shotnete tak, že držíte pravý tlačítko. Ono vám to cinkne, blízkne vám tak hezky ten šíp. A pak bam. Prostě vypálíte šíp. A taky pocit, že s tím, jak běhá, jako různě ho nesejmeme. Yes. Getcha, bitch. Rovnou na tobě vyzkoušíme novou kudličku. Tamhle je ten agresivní vocas, tak doufám, že si mě zrovna nevšimne. Jak mu tady kuchám kámoša. Nevšim. Hele, nám se tady plní challenge, koukám. Skin corpses, nice. Nice. A tím jsme si to splnili, toho Archera, což nám otevřelo na Powerful Hunting Bow recept, ale to, co my teďka půjdeme udělat, je Sharpshooter. Jo. Já doufám, že bychom na to měli mít dost všeho. Každopádně to jdeme udělat. Jak jsem říkal, musíme postupně pěkně postupovat. Postupovat, logicky jsem to řekl. Hlavně nám to tady konečně dalo ty Ironhead šípy, takže já je prohodím a dřevěný si, teda kamenný si schovám. Šup, Shift L, takhle se zbavíme matro, jo, maso se nezbavíme, tak ho semka teďka šupnu. Ono je totiž tamhle v campfireu předělaný, když vlastně já tohle, jak to předělávám, on se ten campfire nemusí pustit, že jo. Jo, dobrý, já ho nebudu pouštět, aby se mi tam to maso stakovalo. Tak co tady máme? Unlock the carpenter knowledge. OK, jdem do knowledge. Carpenter, bam. Máme ho unlocklý. Co dál? Assess or place carpenter bench. OK, tak si vezmeme tady šutřík. Kladívko a podíváme se, co na to potřebujeme. To bychom mít měli. No, ještě na to třeba kliknout. Tak a uděláme si tady carpenter stoličku. Ah, yes. Jak říkám, já si to pak budu přehazovat, takže to, že to tady máme teďka naflákaný, vůbec ničemu nevadí. A tady máme konečně lepší luky. Mhm, tak, co dál? Shoot an enemy in the leg and cripple them and slow them down. Oh yeah, jdeme střílet do noh. Tak, vyzkoušíme si katanu. Tady. Protože tady to ptačisko bude agresivní. Rovnou mu kradnem vejce. Ještě to další vejčko, děkuji. No tak pojď. A pojď. Bam! Oh. Ježiš, ten fight styl tý katany je úplně mňamka. Nice. A rychlý útoky. Paráda. Tak. Tady rovnou aspoň dostaneme pírka, což je dobrý potom na kraftění dalších šípů. Tak a jdem ti zkusit trefit nohu, kámo. Mám to. Shoot enemy in the head. Mám. A máme zkompletovaný journey. Tak, rovnou ho tady ustřílíme od sasa. O, kámo. Katana je lepší. Měl by si spořídit i, jak mu dává stegr. Jak se ani nestih nic udělat. Já si od něj vezmu všechno. Jak říkám, já je lootím. Za normálních okolností s normálním inventářem byste nechtěli lootit, protože mají málo. Nic vám nedají. O, powerful Heiken bow. My jsme si mohli vycraftit nějaký lepší look, když už jsme u toho. A začít se dívat po armoru. No pojď. Kámo, já ti půjdu zabít první tady tohohle debílka. Ojojojojoj, tak vy se nezdáte. Já tady možná pojdu. Dobrý, vzdávám se. Jau. My totiž potřebujeme dostat se k armoru,
Což znamená, že potřebujeme lepší armor. Nechte mě bejt, ne? Chlapci. Ty vole, kam už jdete? Ty se fakt nenechají odbít. Tak vás nechám zabít, no. Tak pojď, pojď, pojď. Nice. No, tak jsem vás zabil, vole, vocesové, no. Když si nedáte říct, teď si vás hezky vykuchám. Paráda. Tak. Shift L, to se nám všechno stakne. To, co se nám nestakne, jsou tyhle věci, to víme. A dostali jsme z nich ještě nějaký věcičky navíc. Paráda, já se teďka vyléčím pěkně s prominutím. Poněvadž a protože jsme dostali po buďci. Teda na buďku, přesněji. Sharpshooter jsme teda splnili, tak se podíváme, jestli si nemůžeme udělat nějaký lepší look. Protože ten náš dává kolik? 6 a 8% armor penetrace. Tady pak máte 7. A to je tak nějak všechno. Ne, 12. Jsem to někde viděl. Tady. Powerful Hacking Bow, jo. Tak ten bychom si mohli. Ale na to potřebujeme Thick Leather. A na Thick Leather to ještě neumíme, protože jsme se ještě nedostali k tomu. Ale co takhle armorera? A taky bych chtěl alchymistu, protože bych chtěl, aby jsme si udělali aloe. Jo, jdeme do alchymisty, to bude lepší. Fireball Cauldron Knowledge. Takže Knowledge. Fireball Cauldron. Unlock. Rovnou mi tu Journey dej, pěkně prosím. To nám totiž dá Aloe Extract, což je taková vylepšená verze těch našich obvazů. To je vlastně tady tohle. Já si to rovnou vyměním. Protože ten aloe extrakt je prostě 100% lepší věc než obvazy. Tak. Co tam máme? Accessor Place Fireball Cauldron. Dobrý, tak jdem na to. Co to chce? Chce to všechno, co máme? Yes. Já si to kidnu tady. Takhle. Nice. Accessor Place, Alchemic Bench. OK, tak ty po mně chceš ještě tohle. Já doufám, že na to všechno mám. Mám furt, paráda. Tak si ho kidnem tady. Harvest Aloe Leaves. Jo, ty jsou tamhle dole. Takže si zaběhneme pro Aloe. Tam možná pofajtíme nějaký krokouše. Jsme 22 minut in game, to je parádička. Já vám ukážu rovnou, jak funguje tady tohle. Krásně se napil. Easy. A vyhýlovala nás to. Vyhýlí vás to fakt jako o dost rychleji, takže... Takže tak. Tak, my totiž pro lepší look potřebujeme tu Thick Hide a na to potřebujete mít odemčený předělávání na kůži, koželužnictví. A to my... Jo, já si rovnou nafarmím ten, když už tu jsem. Tohle. Teď se to bude. Yes. Úplně jiná liga. Úplně jiná liga. 650 konečně, ty vole. Když to tady sbírat po pěti, to si myslím, že zdechnu. Hele, já tady z tohohle, co teďka máme u sebe, dám vycraftit maximální tohohle. Twine, protože je budem potřebovat. Nebo jsou furt jako potřeba. Tak. Krásná práce. Tady máme aloe. Aloe vera vypadá takhle, jo, kdybyste ji někdo hledal. A my jich chceme hodně. 130. Tady by měly být ještě další aloe kytičky. Tamhle vzadu jsou, ale tady pan Krokouš se rozhodl, že nám to překazí. Takže já ho tady fiknu. A řeknu mu, že ne. A rovnou vykucháme už železníma. Už dostáváme hodně, hodně surovin. Odkud zase někdo jde? Tak pojď. No.
Bum, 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 bum. Ještě blídí. Teda v češtině krvácí. Tak, paráda, vykucháno. Tak, kdy jsem viděl tu aloji? Tady ještě někde byla aloe vera. Jo, tady je. Musím ukradnout další krokouše, už nechci. Tak. Tak, ještě tam vzadu je aloe. Tohle už je ten boss, že? Ne, není. Tady se někde motá ještě i takový malý bosík. Ten má nad sebou lepku. Toho pak někdy půjdeme vyfajtit, ale to já chci mít už zbroj, je tu samurajská zbroj, by the way, kterou já budu chtít. Jakmile se dostaneme k armoreru. Což bude asi v dalších epizodkách. Tak. Já jenom probíhám lidičky. To je... Co je tohle? To je normální plant fiber. Ale tady máme aloe. Já jsem mu liskl normálně tím siklem. Dej tu katanu zpátky. Běžíme. Tak. A já jedem dom. Ať si jedem vytvořit aloe extrakty. Dneska nám to jde hezky od ruky. Katana, luk. Železný nástroje. Paráda. Hlavně to bylo o tom zpracování železa, protože pro tady tu epizodku, no, aby jsme se dostali jako k těm železným nástrojům, s těma už to jde všechno líp. Tadadý, tadada. Pak ještě musím rozšířit tu bázi tady. Za chvilku nám dojde místo těch kraftících stationů, je tu milion. Tak. Craft aloe extract, což je jednoduchý. Tak přijdete semka. Tady mám aloe. Jo, aloe se mi teďka hodila tam. Všechno se mi uklidilo. Šup. A tady máme aloe extrakt. Bum. A jdem si jich tady pár nakraftit. A já zruším tu queue. A dám jich třeba tak 50. A mám je v inventáři. Jediný problém teďka toho Shift L je to, že jakmile se to tady kraftí a je to tady v týhle tý a já zmášku Shift L, tak mi to ukradne z inventáře ten aloe extract. Takže je nejlepší pak nemít jako ty věci, co chcete mít u sebe, tak nemít někde jinde hozený jako do zásoby nebo tak. Protože to vám to pak ukradne. Tak. Ale nám se to hezky stakuje. My jsme tady nějaký další levlík viděl, jo. Pěkně do krytu. Gritu. Defensive posture. Incoming. Jo, takže když do nás někdo hituje během toho, co my útočíme nebo blokujeme, tak dostáváme o 15% mín damage. Parádní věcička. Challenge. Nemáme dokončenou. Tak, drink an aloe extract. Aha, to bych musel od někoho dostat damage. Jako super, že ho potřebuji použít, no. Zaběhneme tady k ptačiskům, stejně potřebuji ještě nějaký pírka. Takže se necháme tady hitnout. No tak pojď, klovni mě. Tak, parádní. A teď už si tě potahám. Tohle je na té kataně fakt dobrý. Ona má prostě útok, který dává dobrý stagger, což znamená, že vy útočíte prakticky non-stop. Nebere vám to nějak extrémně moc staminy. A ještě... je sežerete. Hele, počkej, já když už jsem tu. Tady je železo. Free železo. To se vždycky hodí. Protože pak, když budeme chtít dělat ocel, tak od toho železa budeme potřebovat strašně moc. Tak. A tady ještě něco pofajtím, než to ukončíme. Au, au, au. Aspoň dostaneme pořádně na budku a... bude nám k něčemu to pití toho aloe. Umři. Nice. Masa budeme mít taky v prase. Ale důležitý jsou Fedret. A dodělali jsme quest. Na to skinování mrtvol. Tady není žádný iron, že? Ne. No, ale teď, když se napijem. Tak můžeme jít. Ono nás to pěkně vyto.
jak jsme na tom, jsou plný, napij se. A ještě jednou se napij. Nemám žížu, rovnou se... Aha, já jsem taky chytrý. Jsem si nechal stejky v tom ohništi a zmáčkl jsem shift L, takže mi to destaknulo. To je přesně důvod, proč nechcete mačkat shift L. Nebo ono by tady měla být i věc. Jenom nevím kde. Že tu můžete mít nastavený, že jich vždycky u sebe budete mít třeba 40. Ne? Nefunguje to tak? Ne, nefunguje. Prostě vám to jenom vytáhne z inventáře. To je úplně jako k hovnu. Jo, tady mě to nestakne, protože se dopekl, že jo? Jo. Já ho rovnou dám další píct. Železo se hodí vždycky. Tady se nám staknulo masíčko, já si rovnou v odsaď vezmu tohle. A napapám se. Nice. Každopádně si myslím, že je čas to ukončit. Parádně jsme se posunuli. In-game. Železní nástroje. Luk. Otevřeli jsme si nějaký journey. Jo, takže Archera, Sharpshootera, Alchemistu a Blacksmitha jsme udělali. Příští epizodce půjdeme po Armorerovi, protože si budeme chtít samozřejmě vykraftit nějaký dvojkovej, nebo ne dvojkovej, nějaký železný armor. Nejlíp ten, co vypadá samurajsky. To se mi totiž strašně líbí, takže... A navíc, jo, já jsem zapomněl říct, já nepůjdu do medium zbroje, já chci jít do normálně ty nejsilnější zbroje, jo. Jakože ty nejtěžší, takže do heavy. I když půjdeme přes agilitu, tak chci mít heavy zbroj. A přitom se pohybovat ladně. Hihi. No nic lidičkové, doufám, že se vám tahle epizodka líbila. Samozřejmě pokud ano, nezapomeňte dát like. A pokud chcete vidět další moje videa, které vychází na daily bázi, tak nezapomeňte dát odběr. Nějakou konstruktivní kritiku do komentářů, protože ta se vždycky hodí a pobustí trošku video. A my se uvidíme u další epizody. Čau čau.